Ostravy na sobotní koncert skupiny Kabátu v plném proudu. Zatím se prodalo 50 tisíc lístků. Jen pro srovnání, na koncert světoznámé zpěvačky Madony se prodalo 40 tisíc lístků. Maximální kapacita tohoto z toho prostoru je 70 tisíc lidí, takže doufáme, že prodáme co nejvíc. V jakém stádiu jsou přípravy? Tak přípravy vlastně na tenhle koncert začaly už 25. srpna s tím, že se začínaly stavět tribuny, které sem přijeli z maďarského okruhu F1. A stavěli se vlastně skoro přes týden a v tuhle chvíli se začalo stavět samotný pódium. Plochu, na který budou kluci vyloženě jako kdyby se pohybovat, ta bude nějakých 26x13 metrů a samozřejmě ta stage jako taková bude veliká, bude velkolepá, vlastně to samý pódium, ale samozřejmě v jiném formátu stavěli na Madonu. Tribuny pro hosty koncertu jsou 4, respektive pro návštěvníky koncertu jsou 4 a jednu tribunu máme jako host koncertu, což se standardně označuje jako VIP. Samozřejmě se můžete těšit na velkolepý světelný efekty, vynikající zvuk, který je podpořen tím, že vlastně budeme mít 4 spožďovací zvěže na zvuk v prostoru celého areálu, tak aby lidi i na tribunách, kteří jsou vzdálenější, slyšeli to, co mají slyšet v takové kvalitě, jako mají slyšet. A samozřejmě pyroefekty, jako je zvykem u Kabátu, takže klasika vylepšená. A protože jde o koncert k výročí založení skupiny, neobjeví se na začátku žádná předkapela. Kabáti si tentokrát chtějí své fanoušky užít úplně sami. Kolem sebe, kdo se topí, jak rysla to zemí otáčí. Jak je to s pravdou se šetří, možná proto, abys byla. Je flekata. O to je jak šílená, denně to musí mít. Na noc, ráno, poledne, nemá vodní klid. V očích lesk a zase má pohled vyše a mě nedá spát, a chudák on nemůže pořád stát. Yeah.
těží a poprav. No uschne, ale stop kabát. Vyhraj taky Gambrinus Weekend testovaný skupinou kabát. Herní kupon najdeš v novinách. A nezapomeňte náš koncert 12. září. Skydoli. Dobře. Radio P. Pevní pikič. Rok. Kabát živě. Ač ne! Všechno to rozbijem! To bude ty pičo. Písnička bude porcánový prasata. Jak to víš? Jo, všechno to rozbije. Dám vše, dám to si užijem. Dám vše, všechno to rozbije. Tady to je hlavní. Jenom kouká, nestíhá vůbec. Co povězte? V roce 1995 jsme natočili U Doda Doležela ve skupiny Vitacit, Žirovníci, Vim, jak říkám ten název, že mě to na trplastíku, celá kapela koupali na přírodě v koupališti. Vylezli jsme na nafoukou studený vítr, samozřejmě jsme si sídali plavky, jenom řekl už vím, jak se budeme jmenovat celá dneska. Země plná trpaslíků, od té doby chodí na nudistickou pláč. Takže přátelé, ale nebudeme hrát tohle, budeme hrát tak, teda boj! Dlouhá je noc, nebudeš spát, po
poutník, jen tak chtěl smrsek, zaborí a pak bych chtěl. A není zlej, půjdeme jinam, tady to za moc nestojí. A nebo ne? Tak někam pojď, něco přivez, něco dones, něco odnes, něco uklid. A jak nám Milan říká, viděl jsem tu, že lída v hodkali. A tak, že to nejde. Vidíme nás. Paráda. Tak, to vás si víš. Tak se z té písničky mám. Na zkuše mě říkal, nebudeme to hrát, mě to nebude, mě to nejde, ty country riffy, jak to tady obouchal, haha, máš to už za sebou, no takhle jsme hráli v tom minulém století, to se nedá nic dělat, měřili jsme to metronomem, přece jenom trošku povolíme tempo, trošku se vydýcháme, trošku se otočíme zpátky, tam k nám, na sebe! Díky! Krásně zpíváte, krásně peskáte! Jasný! Rok 1993! Naše druhá, čtyřová deska! Děvky. Když jsme to natočili za 14 dní, jak rychle jsme žili, tak rychle jsme točili. Děvky, ty to znaj! Děvky, ty to znaj! Co by dávali zadarmo, když si na to můžou vydělat. Ale když to nejde, tak to třeba rozebere. Podobere! A třeba můj zezer! Pojď Tomáši, pojď, máš to tady. Starý bar. Hra v pauze. Výborně. No nic. Vyndejte si taky zapalovače. My máme čas dosli, Tomáši. Co? Nekuste, jenom je zvedněte na hlavu a zapalte. Nemám. Nekouřím. Že by tady na tom place kouřilo tak málo lidí. Cigarety. Starý bar. Tak něco jinýho zbývá, tak mi můžeš volou dát. Tak mi asi ne, ať se to zbývá. Super! Super oslava, já se bavím! Vy taky! Správně!
1991. Jste pričala za mohutný hlas? Měli ještě mohutný hlas? Milan skoro až po pás. A vznikla písnička a CDčko mají! Půlka písničky a pojedeme dál v našem klasickém tempu. Za klasický tempo považu, jak mám tady napsáno. Láďa! Přátelé, písnička z posledního alba zazní teď a to je Kdo ví, jestli... Když se s váma rozloučíme. Vůbec! Rozloučíme se písničkou, která nevyšla na žádném řadovém studiovém albu kapely Gaba. Ta písnička vyšla v roce 2002 na kompilaci Summa Summarum. Pohoda! Ta písnička má v sobě hodně pravdy a myslím si, že by si každý toho svýho života měl užít tak, aby byl v pohodě! Jsou v našem repertoáru písničky,
který kdybychom nezahráli, tak nás tady do týdne dostanete. Je to prostě o těch písniček. Je a nebo jsou vůlaci. Budulaci jsou zráva, Otava před sebou pivu. Je mi jasný, proč pije pivu. Protože má co? Žízeň! To je takový můj oblíbený vtip. Protože má co? Žízeň! Budulaci pije pivu, protože má co? Žízeň! Tomáš pije pivu, protože má co? Je předvečená žízeň. Ale dosti zpívání o žízni. Dáme si poslední písničku a půjdeme si rozkusit naživo. Přátelé, poslední píseň opravdu. Blíží se 10. hodina. Máme závazky, že nepřekročíme 10. hodinu, aby zde lidé mohli klidně spát. Já vím, že vy i vy budete klidně spát. Jako my budeme klidně spát. Budeme slavný, máme 20 let a k tomu si zahrajeme! Oni je pě! Se me olvidó.